Vy v poslední době velmi usilujete o to, aby se část silnice neboli dálnice D6 u Sokolova vyjmula ze spoplatnění, protože teď tam lidé projíždějí s dálniční známkou v úseku od Karlových Varů, respektive Jenišova až do Chebu. Z jakého důvodu chcete, aby se tento úsek vyjmul ze spoplatnění? Tak jsme zaznamenali, že ministerstvo dopravy, pan ministr Ťok, razí nyní zásadu, že velká města, která mají obchvat dálniční, tak je tento obchvat vlastně není spoplatněn, protože to je podpora toho města, aby nejezdila doprava do města. A v našem kraji již tuto výhodu má průtah Karlových Varů i obchvat Chebu, a tak se domníváme, že i na úseku kolem Sokolova, kde to je jediný způsob, jak z východu Sokolov objet, by bylo slušné, aby občané měli možnost objet Sokolov bez dálniční známky. Když ukážu na mapce, jak to vypadá tuto chvíli, tak vlastně my máme vybudovány obchvaty za mnoho 100 milionů korun kolem celého Sokolova a na této části D6 bohužel nejsme schopni bez známky tento úsek objet. Tento bohužel malá silnice kolem Lokte je velmi, velmi nedostatečná. Kdyby to přicházelo v úvahu, nebo jak tuto iniciativu chcete v podstatě protlačit k centrálním orgánům? Tak já jsem rád, že dneska zastupitelstvo schválilo, že teda budeme apelovat dopisem na pana ministra, aby do vyhlášky, která tyto úseky řeší, od 1. 1. 17 tento úsek zahrnul a nebyl tedy od úseku Březová po sjezd Nové Sedlo spoplatněn. Jaké máte šance na to, aby tento návrh uspěl? Tak my věříme, že poté, co se podobně úspěšně podařilo prosadit tyto obchvaty kolem Olomouce, Písku a dalších velkých měst, takže Sokolov si také zaslouží a že tu šanci dostane. Děkuji za rozhovor. Také děkuji.